Rozdejte třídě formuláře, prosím. Jméno, příjmení, povolání rodičů, adresa a telefon. Moji rodiče se rozvedli, čím mám napsat. Moji také. Našim to taky moc neklape. Klienti přijdou k Šumontovi. A z ordinací je konec. Můžu v sobotu na mejdán? Promluvíme si o tom, jo? Potřebuju to vědět hned. Dobře, tak ne. Vás to denně? A co jí řekneš? Jste Raulova matka, váš chlapeček pozval mou dcerušku na večírek, budu za debila. Ten don si vyprošuju. Napadlo mě, že bys na tom večírku mohla mít moji zelenou vestičku, co se ti tak líbí. Na pana Beretona. Ovšem, ale vašemu muži se daří velmi dobře. Je stále pod anestezií. Zavolá vám zítra ráno na shledanou. Koukáš, když se to umí? Ty jsi potvora. Je to fraktura levé lýtkové kosti. Levé? Sestra mluvila o pravé. Nejde to změnit? Ne. Ano, je to levá. Levá. Záleží na tom, z jaké strany to vezmeš. Konec konců uvidíš rentgen. Je to malá trhlinka. Je to malá trhlinečka. Jak se ti to stalo? Olejovalo už na dálnici. Dobrý den. Jak se máte? Dáš mi kousek? Hello? No, sorry. You just left. Blbečku! Co se děje?